Zimní houbařina vyžaduje kvalitní vybavení, proto by každý houbař měl mít nejenom ostrý nůž, ale také teplé ponožky. Mrkni na můj e-shop šumavskahoubečka.cz a vybar si vybavení, které bude vyhovovat hlavně tobě. Ahoj, zdravím všechny nadšené houbaře a houbařky, vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Štědrý den je tady za chvíli a kromě bramborového salátu a smaženého kapra si určitě budete vařit i houbového kubu. Toto jídlo má u nás velice dlouhou tradici a určitě máte už nějaký ten svůj rodinný recept. Ale pokud byste chtěli vyzkoušet něco nového, tak vám určitě přijde vhod můj recept na houbového kubu z čerstvé penízovky smetanové a z tročku trubkovitého. Tyto dvě houbičky jsou pro použití na houbového kubu úplně nejlepší, protože mají skutečně nádherné houbové aroma a chuť. Navíc stroček krásně toto jídlo obarví. Takže jdem se podívat, jak se takový kuba ze stročku a panízovky vaří. Není to nic těžkého, takže jsem si vzala vaření dnes ven. Jdem na to! Tak, jak už jsem říkala, houbový kuba hodně stojí na tom, jaké houby použijete. To nejlepší, co můžete použít, jsou čerstvé houby. A i v zimě je můžete najít velice snadno. Já jsem si tady našla pár čerstvých penízovek sametonohých, ale můžete použít už zmíněného stročka trubkovitého, anebo v nejhorším nějaké ty sušené houby, které jste nazbírali v létě. Ale můžu vám říct předem, že prostě chuť a vůně je nejlepší právě z penízovky a stročku. Pak tady mám klasické koření, jako je majoránka, sůl, pepř a kmín. Nesmí chybět samozřejmě cibule, máslo nebo sádlo, česnek. A teď už je na vás, jestli budete chtít mít kubu bez masého, anebo s nějakou tou chutí masíčka. Já dávám slaninu, ale je to opravdu na vás, jestli chcete zlaté prosádko vidět nebo ne. No a nakonec tady je nějaká ta luštěnina, já tady mám kroupy, můžete použít i jáhly, a nebo v nejhorším třeba bulgur, který je chuťově kroupám dost podobný a jeho vaření je o dost kratší. Já už tady mám vařené kroupy, protože oni se vaří zhruba půl hodiny, takže určitě chápete, že půl hodiny tady stát ve sněhu a čekat, než se mi luštěniny uvaří, to není úplně nic moc. Takže já už mám předvařené a vy si mezi tím začněte kroupy vařit. Poslední věc, kterou tady mám, je tento černý vývar a to je vývar ze stročku trubkovitého. Já ho mám sušeného, takže jsem si ho nechala doma chvilku povařit, aby pustil trochu barvu a chuť a tím potom budu vlastně houbového kubu ještě dochucovat. Tak, ohýnek už mi jede, můžeme začít. Já si jako první beru to máslo, ale jak už jsem říkala, můžete použít i sádlo. Samozřejmě sádlo bude chutivě zase trošku jiný, ale já mám radši použití másla, takže já zůstávám u máslíčka. Tak, hází tam takový velký ořech másla, nechávám trochu spěnit a kde pak mám cibuli? Tady mám cibuli a slaninku, tak to tam šupnem. Jsem říkala, vy můžete samozřejmě zůstat pouze u cibule, je to na vás, ale u mě je slanina oblíbená součást skoro veškerých houbových receptů, takže ani tady si nedám s ní pokoj. Dáme tomu zhruba tak 5 minutek. Slaninka s cibulí už nádherně voní a přichází pomalu čas, abych přidala i houbičky. Takže já už se pro ně natahuju. Podívejte se. Nádherná čerstvě nazbíraná penízovka. Do sněhové pokrývky jsem si pro ně šla. Jsem mi vám ukazovala ve svých videích mnohokrát, takže věřím, že už víte, jak tato houbička vypadá i kde ji najít. No jo, té vůně. Z velkého meškání šup s tím do našeho vánočního rendlíku.
Tak, penízovka je houba, která je poměrně rychle hotová, nepotřebuje příliš dlouhou dobu varu. Když jí dáme zhruba těch 7 až 10 minutek, tak bude geniální. Penízovka už se nám krásně borestovala a já si myslím, že je nejvyšší čas na to přidat lžičku utřeného česneku. Šup tam s tím. Promícháme. Tak a teď rovnou už tam dávám i ty kroupy. Jelikož dělám jednu porci, tak samozřejmě toho nebude moc. Vy si to upravte dle počtu strávníků. Já dávám tak, řekla bych, 3/4 hrnku. Taky musím počítat s tím, že těch penízovek nemám tolik, tak aby tam vůbec houbičky byly vidět a cítit. Tak, promíchám. Myslím si, že množství jsem odhadla naprosto skvěle. A teď ještě dochucování. Tak jdem na to. Já tady mám ten vývar ze stročku. Já si zkusím nějaký i ten stroček vylovit z té sklenice. Nějaký tam určitě bude, podívejte se. Krásnej, černočernej. Přezdívá se mu trubka smrti, ale je to opravdu luxusní gurmánská houba. Tak, nějaký tam pošlu, trošku vývaru a rovnou tam dám i nějaké to koření. V houbovém kubovi nemůže chybět kmín. Hodně, hodně majoránky. Kdybych neměla úplně zmrzlé prsty, tak bych ho i pořádně utřela, ale v dlaních, aby se rozvonila majoránka. Ale teď na to úplně nemám už, takže to jedem trošku v rychlejším režimu. Sůl a pepř. A pak budeme ochutnávat a když tak případně dochucovat. Ale zatím si myslím, že to bude takto stačit. Nechám provařit, trošičku vyvařit tu tekutinu. A myslím si, že pak bude kuba téměř hotový. Tak musím říct, že tady široké okolí je provoněné tím česnekem, houbami, majoránkou a všechno dohromady je to opravdu symfonie, co vám budu povídat, sliny se mi zbíhají a ruce mrznou, tak to nebudem zdržovat a půjdeme nandovat. V úplně ideálním případě by jsem kubu ještě nechala zapéct v troubě, ale samozřejmě jsem v přírodě, v trošku polních podmínkách, takže si takovéto finišování můžu nechat na doma. Nandám si přiměřenou porcičku a už se moc těším na první sousto. Tak jo, můj staročeský kuba uvařený v přírodě je hotový, já už se na něj moc těším. Chtěla jsem vám ještě moc poděkovat, že jste si našli chvilku a strávili se mnou u tohoto videa. Zároveň bych vám chtěla popřát krásné vánoční svátky. Hlavně prožít ve zdraví s někým, koho máte rádi a s něčím dobrým na stole. Tak jo, mějte se hezky a já se zase někdy ozvu. Hlavně z lesa. To je ta největší odměna po té zimě.